Vítejte při Let's Play na hru Ark Aberration. Zdraví vás Arenthia, jsem tu společně s Vulkanerem, který přebíhá do záběru. Ahoj. Ahoj. Takže doufáme, že se vám minulý video líbilo a řekli jsme si, že teda uděláme takovou nějakou průzkumnou misi. Ale na to budeme potřebovat nějaký mounty, takže pravděpodobně se vrhneme na nějaký tejmování parasaurů, protože ti jsou rychlí, viď? Jo. A nikdy jsme je pořádně neměli. Jo, přesně, a nikdy jsme je neměli, protože jsme vždycky tejmovali zvířata většinou až později a většinou to byl minimálně trajk aspoň. Takže tak. Jinak v Dodovi máš v tom růžovém maso, jo? Jak se vezme. Děkuju, kdyby ho sežral, bych nemohla. Toho Doda. Toho koho? Kdyby ten Dodo sežral to maso. Takhle. To tolik masa, jo, tak dík, no. Jo, jsem tady vařil, no. A víš, mám kuchtělka. Vařil si až z toho pařil, počkej. Já tak. Si jdu pro... Já ti dám... Jinak mám jenom ten slingshot, jo, protože... Já ti dám šípy. Já jsem už 20... Okay. Kolikátka teď? 24, takže já jsem kraftil šípy. No já právě jak mi bylo v blbě, tak jsem nehrála, takže jsem trošku pozadu, ale to nevadí. Tak seš. Tady, já jsem byla u vody. Vody pro vodu. Já tady. Hello. Hello. Tady máš. Snad bude stačit 20. Mám 19, jo, no. Tak já mám bola, takže to je v pohodě. Já se ještě opravím rychleru. Luke. Slingshot teda asi, ale... Já se vyhodím teda. Taky už nemám. Pane, zbytečně zatěžuji. Jo, boli se musím. Já mám 4, tak myslím, že to snad nějak tak jo, jako... Jo, počkej, já jsem to... Zvládnem. Já tě nějakýho hezkýho parasaura. Počkáme do rána, či půjdem rovnou? Abych šel se rovnou. OK, tak hlavně musíme mít sebou ty torče, protože jako, jup. Aby se nestalo, že nás něco to... Sežere. ...připadne. Tak, já si určitě vezmu od tý, odpiju mi nějaký bobule, medjoberry minimálně. Já mám ty masa, tak snad... Pro parasaura, víš, je to je bíložravec. Je pro parasaura, tak to jsme mohli nazbírat i tam. Jo, tak já mám nějakých 116, tak se rozdělíme. Okay. Tak jo, tak já můžu, jo. Hodně jsou na té druhé straně. Prosím? Že jsou hodně parasauři na té druhé straně přes vodu. A tak můžeme na tu druhou stranu klidně. Nemám brát rady lofy, jo? Ne, to asi ne. Posledně, když jsem tam byl, tak jsem tam viděl 114, ale nevím, to bylo předevčírem, myslím, že nevím, jestli tam ještě bude. Ok, já jenom koukám to, že se mi to... Nic nevidím. Normálně seká. Jo. Já budu muset hodit na 30 fps na tom OBSku, to je ta píkačovina. Ok, no to jde teď v pohodě, a no. A tam minule mi to fungovalo úplně v pohodě. Měla jsem to na 60 fps. To, je to zase minule dělo takový jako mě a teď mi to jde v pohodě. Já to nechápu. Já to nechápu. A to musím vypnout, že jo, přerušit nahrávání. Jo, jo. To nevadí, to nevadí. To rychle, pardon, že zase zdržuju. Pohně, já jdu zatím hledat, tady vidím. Říká se, to nějak seká, víš co? No. Ale dobrý, že tam je aspoň ten náhled, no, že u některých jako jakoby těch jakoby nahrávacích těch nemáš jakoby ten náhled, jo, takže ani nevíš, jestli se ti to seká. No jasný, ale ono je ale akorát na prd, že třeba jako zase u Bendikem se to prostě, když se to sekalo na normálně ve hře, tak zase se to sekalo u Bendikem, jo, že tam je zase tohleto jako nedělala, tak já nevím, no. Aha. Takový zvláštní, takový zvláštní, je. Dobrý, jdeme na druhou stranu teda? Jo, a už tam jsem, je tady 48 a 96, tyjo, to už bych možná vzal. Já chci nějakého pořádného ideálně nad stovku. Já si tady to asi vezmu, je to holka, takže budeme mít vajíčko. Co je, nechte mě bejt, jděte pryč, vy svině nemáně, víte, z kumpy. Jdi pryč. Máš spír? Jo, jo, mám. Ok. Svině nemáně, hnusný. Žádná piraně mě neobtěžovala, díky bohu. Jo, oni tady nejsou, no. Prosím tě spíš na levou stranu. Já jsem šel tady na to, blíž k tomu obelisku. Jop. Jo. Já doufám, že bude stačit ty do hlavy nějak pořádně ty šípy. Koukej na mě. Já bych ti chtěla pomoct. Tady je nějaký, to je ta 48 asi, že jo? Jup. Tak to ne. Myslím jako ta, kterou spotkal asi. Jo jo, toho jsem tam potkal, no. No, tak nějak pro sebe. Už vidím tvoje světilko, jak se sem blíží.
Jo, už spí. já už vidím tvůj název. What? Už spí, už spí, už spí. Ty vogo, oni mi prostě nechtějí dávat šípy zpátky. Jo, dal mi, aha, dobrý. Já jsem jí přelez. Ty šípy zmizely a pak asi po dvou sekundách mi teprve napsalo, že to, že se mi vrátily ty šípy. Aha, no tak hlavně, že se ti vrátili, že jo? Jo, no. Jinak vůbec budeš tuhle sérii natáčet s webkou? Protože já považuji, že v tom arku mi přijde hrozně zbytečná. Nebudu. Pak možná streamy bych dal s webkou. By tam byly... Jo, no streamy asi určitě, no. To je by tam byly reakce. Tím, in life. Hlavně by se ti už vyřešil ten internet, to bylo super. Jo, jo. Já doufám, že na konci týdne, no. Marek teď tam bude volat dneska. Tak uvidíme, jestli už nějak pořešili. OK. Tak jo, tak tohle bychom měli, tak já se mrknu teda po svém parasaurovi, jestli okay. Nějakého objevu. Tady chvilku budu. Každopádně tu hodně dudu, ty bychom chtěli. No, to já jsem taky mohl rovnou vycraftit, když už mám odemklý sedla na parasaura sedla, aby jsme nemuseli. No to jo, no. Počkej, já skočím rychle domů, vycraftím to. Tak snad se mu tam nic nestane teda. No, no tady budou hlídat dodové. No tak jako dokud jsou tu dodové, tak je to pohodička, no. Jo, no. Pak když tak nahážu zbytek těch medjoberry, ono vypadá, že to bude úplně na pohodu stačit. Tak, a rychle skočím domů. Tak je to začáteční mount, takže by to mělo být v pohodě. To je trike 66, což už jako není úplně špatný level. Ok, no. No teda pak budeme muset dávat bacha, protože tam jakoby na tom místě, kde budeme bydlet, tak tam jako je hodně alfa raptorů. Ok, tak budeme mít pro srandu uděláno. Jo, no. Minimálně bych jel ve dne. Jo, to určitě bylo. A strajkem pak. Jo, se dvěma možná. Jo. Já jsem každopádně teďka minula to místo, který jsem jako přeplavala, takže jsem teďka za tou půlkou toho poloostrova. Jo, ty jsi na týky. Pelagornis. Lol. Já jsem včera jednoho zabil, mě tady štval, tak jsem mu zabolovat, já ustřílel jsem ho. Hele, netejmneme tamhle Pegomašťák, já ho možná tejmnu jen tak zasrán, ale ne, to by mi ne, prdíme na něj. To jako můžeš, jenom musíš mít bobule u sebe. Hele, ty tady u nás, na té naší straně tady nějaký parasaur, tak já rychle kouknu, co to je za levu. Tak mrkni kolika, já bych možná to jednoho Pegomašťáka si tejmla, why not, však jako, musím mít bobule v posledním slotu, myslím, že jo? Myslím, že jo. A je teďka otázka, kolik on jich bude chtít, protože já nemám daleko, tím pádem nevím, co to je za level, jo. To chtějí jich docela dost, i když máme ten timing docela zrychlený. Fakt jo. Jako docela jich šerou dost. Já mám 7 teprv. Jo, tak to nebude stačit, já myslím, že takových 60 možná jich budeš potřebovat. Vážně 50, tolik? To jsou tak drahý? Ono jim to ten timing nedává nějak extra. Jo, tady je tam 50, určitě nebudem jinam. Co se šla? Show me your tits. Show me your level, bitch. Chceš 6? Ne. A pak možná raději zabiju. Raději drátem do oka. Jo, no. A pak zabiju, až budu mít normální šípy. Pohodě. Sedla už mám. Já zatím procházím ten ostrov, já teďka toho Pegomašťáka obejdu, mezi tím budu zbílat bobule. Zbílat. Já ti když tak můžu zbílat pak přinést ty medjoberry, kdybys mu chtěla hodit. Úplně v pohodě, zatím se tady mě toho mazlíka a já tady mrknu, jestli tady najdu nějaký další. Protože samozřejmě paradoxně, zase tady žádnej není, že jo? Všude jsou tu dodové. No. A dokonce tady není třeba ani Dilophosaurus, jako nic, prostě jenom stromy a nějaká tráva tady, jako to. No. Víš, to by bylo super, kdyby dali možnost parasaurům výst aspoň dva lidi, když už jako... No jako to bylo dobrý, však oni by to podle mě unesli. Oni jsou docela velký. Já mám teďka takovou srandovní záležitost a to, že já najednou z arku neslyším zvuky. A došlo mi to až teďka. Takže já budu muset asi restartovat ark, akorát nechápu proč. Mě to dělá vždycky, když přepínám sluchátka z repráku na sluchátka a zpátky zase na repráky. Ale já jsem to přepla předtím, než jsem pustila ark. Aha, tak to je divný. Tak to já budu muset, tak já tady mrknu po TT. Když tak tam dám nějakou hudbu do pozadí. Já tady zatím mrknu po tý... Po nějakým tom adeptovi na to stát se mým mountem. No. No a jako nikoho tady nevidím, takže asi stejně půjdu zpátky. Přehodím si ty sluchajda. Okej.
Protože zvuky z arku bychom asi rádi slyšeli všichni. Okay, já tady mám želvu, no, jak ty želvy jako já moc úplně nemusím. Já se zatím kouknu na staty, jaký mám, tak for fun, když už tady čekám. Jinak už mám no. 58%. No, to je dobrý, on to dá rychle docela. Člověk ani nemusí nechat vyhladovět. Jo no, a on je docela rychle hladovej. Jakože hodně rychle. Tak, parasa. Kolikátka, že to je? Mě docela štve, že dali pryč. Dřív to ukazovalo, ne? Když jsi byla u nich v inventáři ten level vevnitř. A myslím, že to ukazovalo vevnitř level. Že jsem furt nemusel přepínat jako ven jo, z toho. Jo, dřív to ukazovalo, ale nějak to kravilo. Oni to pak dali docela jako před dlouhou dobou pryč, myslím. A myslím, serou to jako nechápu. Ježi, ona má dlouhou HP, no to si za mě děláš prdne. Aha, i staminu. Já tady prostě, tady není ani jeden jediný parasaur. Ani jeden. Wow. Úplně prázdno to je, to je občas nějaký pták, tyjo, to tak všecko. Čekaj, 205. Tyvo, to je nějaký... Já tady možná usnu, to je nějaký cinklej parasaur, tohle moje. Ona má low HPčka, high staminu, low oxygen, pak má skoro high váhu a high damage má. A average food. To je super, no. To nechápu. Tak bude sbírat víc bubulí, no. No, aspoň ty HPčka, no, uvidíme, co dostane po tajmingu. Každopádně já teda usnu tady, na tom místě. Okej. Okay. Protože to prostě mě štve, když ty sluchátka nejsou. Doufám, že budu muset resnout celý kompík restartnout. No, ne. Bych nerada, ale jako je možný, že by se to klidio pídio mohlo stát, jako jo. No. Pardon! Nezdraví. Já budu zatím to, tady třeba sbírat s tím parasaurem pak bobule, že tajmingu. Já se omlouvám, ale snad není den normálně, kdyby všechno bylo v pořádku. Od té doby, co mi přišel mikrák, pořád musím něco přenastavovat. Docela se divím, že tentokrát jsem nemusela nic přenastavovat, že jenom minulé a předminulé předtím. No jo, no, technika. Tak, přehrávání, záznam, zvuky. Mám tady... Nastavený, jo, mám nastavený normální USBčko, takže tak. Hlavně jako tebe slyším, že jo, takže. No musím jako, je to divný, no. Tak, pardon, já jsem se tady bumbala, jak jste slyšeli, flaštičku. Alkohol se tam nalejvá normálně. No jasně, tak teď už tam slyším hudbu z arku, tak už snad se ten ark jako nerozhodne, že pak slubí celou hru. Okay. Ty sluchátka, no já to poslouchám nebudu. Jako je ono? 520... Ale to stamina má fakt hodně velkou, to jako má 13 stamky. Tak to je hodně dobrý. A váhu taky jako nic moc na to, že to jako celkem easy mám, tak má 364 před týmem. Což je dobrý. Aspoň bude trošku natáhání něčeho. Možná udělaný schválně, aby ty lidi to trošku jako využívali, ne? No, já doufám. A stejně ho budu maxovat na speed, abych mohl když tak zdrhnout. Fuj ty vole, já jsem celé, jak mi to tady zahra úplně tu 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 a já úplně tu. Co ode mě, nebo co? Ne, jak jsem dotejmoval toho parasaura, jo, mě to tady hrozně zahřevalo, já jsem celé. Tu tu tu, já ty vole. A ty jenom, no to si nedělej srandu. Já nemusím hrát ani hororovky, ty mě stačí hlasitá hudba normálně. Jako jo, no. Ty vole. Sice. Tak dobrý, to musím ještě něco nastavit. Já ho pojmenuju, kurně. Kali. Kali jsem mi pojmenoval. Kali jsem, Kali. Kali už jsem taky měla. Fakt. Aha. Hustý. To jsou takový podobný jména všechny, no, já to hodně střídám. Tak co? No jako není moc rychlá teda, dává 22 damage, tak jako nic moc. Tady vraždím Doda. Ježiš, mě se loadují ty mody, to je tak... Bože, no. Zbytečný.
ještě mi to do toho hraje ta hudba úplně strašně nahlas. Takže jako to super. Napiču. Jo a určitě se vypnu mobil, protože je mi úplně jasný, že ho mám nahlas, teď to říkám. Bylo trapas, kdyby mi to tady začalo pstát. Teď už klidně bože, teď už je to... Šišený! Aspoň bys tam měla zvuky k tý hřeš. No jsem tady na druhé straně u těch šutrů, jakoby na konci tý zátoky. Jo, tak vydrž, já skočím dát aspoň narkotika dělat. Už ty jsi pomalej. Tyhle ten je fakt pomalej, nebude chtít hodně speedu. To je v pohodě, můj trajek taky bude pomalej, tak aspoň. Tak aspoň to. Budeme držet tempo spolu. Jo, přesně tak. Ještě se snažím s tou myší tak nemlátit, já tam mohu se dát nějakou podložku potom. Fuj, tady je hnusný pteranodon, 84, červeno-zelený, ten se mi strašně nelíbí. Bude ptero, to jo. Mě naprč, že sedlo na ptera je dlouho docela, no. Třicítka nebo už dál? Dál vy. To já myslím, že... Já taky teď nevím moc. Ale vím, že to bylo hodně jako vysoký level na to, že to je jenom ptero. Ptero, 38, no. A dřív to bylo od třicítky, myslím. Dřív byl dřív, no. Dřív. Jo, aha, my tam máme už 32 narkotik, tak já udělám hned štětka. Já mám u sebe nějakých 24, no, nic moc. Jak jsem říkal, 32, že jo, tak já budu mít 32. Teď dalších 29, tak to už by možná mohlo stačit, let. No hlavně musíme střílet do toho těla, protože Jup. U toho trojka nemá smysl střílet vůbec do hlavy. Vzhledem k tomu, že to funguje jako štít, že jo. A dává to úplně minimální torpor. Dokonce mám pocit, nesnižuje to ten torpor, když ho hitneš do hlavy? Jo, snižuje ho hodně, no. Že jo, veď. Záleží na damage. Každopádně já už mám jako, já teoreticky můžu udělat už kuši. Jako já na to surky mám. No tak jak chceš zase luk střílí rychleji. Bych možná udělal ty kuše. Já jsem tady teda připravil, no já mám teda forčenou připravenou, nemám jako vypálenou metal, takže budu se dát jako jak chceš, no, to zatím budu sbírat, až tak si dojdu pro toho blbíka. Okej, okay, kam vypálová metal. Jinak mám 400 fibru, jo, tak z toho sbírání tady, tak. Jo, tak to je super, já jsem se taky snažil nějaký se sbíral, no co, já tady mám kolik, čekaj, to zkusím dát k sobě. 1500 fibru, no, tady máme. Tak. Mě teda nic skoro neunesl. Ježiš, fuj. Ten parasa mě fakt normálně jednou jebne, nebo už jenom tím, že ty na mě vyskočil a zařval na mě, tak jsem se lek. Teď jsem se otočil, běhnul jsem do dveří a on tam má prostrčenou palici, jo, tak jsem se lek. Ty máš nějak špatný svědomí. No, no, to se dá dělat. Kde jsi ještě pegomašťáku? Budeš mi nosit věci, parchante. A pak až to, když budou holky online, tak je budem, tak budem pegomašťáka na ně posílat. Ještě škuráci. Já kde mám věci? No vím. Ale bych to fakt chtěla na někom vyzkoušet, pak tě můžu tě kiknout s trajbou, můžu to třeba zkusit, ať je sranda. No to víš jo, na mě si to vyzkoušet, tebe klikem s trajbou. Proč mě, když já jsem zakladatel. Protože ty si to chceš vyzkoušet. No ale já to chci na někoho zkusit poslat, ale ne bejt okradená. No tak máš smůlu, já to nechci dají. No, budeš. No, nebudu. Tak to budou holky, no. No, tak to bude nevadí. Nebo nějaký jiný chudný božáček, co půjde okolo mě. Škoda, že můžeš krát z dynum nějaký věc. Jako no. Z kapsiček. Jo, no. Tak bylo by to dobrý, že jo? Tak oni v sobě někde nějaký věci mají. Tím, že zabije jakoby příšery, potvory. Jako, ne, tak třeba u sebe máme občas nějaký šípe nebo štěpy, že když něco zabíjej. No to jo, to je pravda, no. Ale jako bylo by to stejně nelogický, že jo? Jako jo, no. Bylo by to takový, že by je měl někde nějaký kapsičce schovat. Jako je divný, že mají třeba v žaludku, najdeš třeba ten voštěp a tohleto, no. Je to zajímavý. No. Hele, on ten pegomašťák se snad despavnul, ale já ho nemůžu najít už. Chudák. Jaký chudák? Zmizel radši před tebou. A prosím tě. Taky se mi líbí, jak ty meduzy levitujou nad tou vodou, to je taky moc hezký, jako. A Jerony. Tak, jsme ty. Cítíš na toho trajka docela.
že máme takovýhle štěstí na levelu. Teď hele, Pego Mašťa. Pane Pego Mas Taxi. Dobrý den. Hola. Máme Jolberry. A kolik si počíte? Pojď sem, vrať se. Pojď sem, nějaká osmička to byla nebo co. Pojď sem, já chci vědět, kolik máš ten, ne? Teď kam, no tak teď nevím, kam šel tady. Jo, skoro celý, hele, skoro celý byl. Tej jo, butej. Tak, dobrý. Tak on malinký level, no. Ještě... No, hodně malinký. Počkej, já mu rozdělím tady. No, 40, tyto berry by mohlo ještě stačit, ne, na tej minutí. 18 možná, nebo tak něco, 18, no. Hele, ale už to nemá v ruce, proč mi nejde, proč utíká, proč po mně nejde ještě? Boj, on za chvilku se rozeběhne. Ale on jde plavat. Ne, nechoď plavat. Neblbni, něco ti sežereš s mýma bobulema, ty pako. No, tak on se šel prej zaplavat. I don't give a bobble. Jde hrozně daleko, on plave za tebou, víš co? Já, fakt. Já nevím, furt plave. Akorát, že je taková mlha, že už ho přestávám pomalu vidět. Já ani nevím kde. Teď je v prostředku té vody, já nevím kde seš ty teďka. Já jsem v baráku. No tak to on za tebou nejde, nebo jasně. No dobré, ani že jsem si připravil pro jistotu. Já jsem teďka vůbec ztratila, já nevím kde je. Šel na vandr, když mu dala jídlo. Já čekám, že se jako vrátí. Aby... To udělám já jednu kuši, tak já ti dám kušu, jo. Jo chceš, nemusíš. Hele, a neutopil se třeba ten blbec. Ten už plave zpátky, dobrý. Už plave zpátky. Já tebe naštvám. Já vám, že to je horká, aspoň, že z ní budou vajíčka teda. Jako, ale ty od těch bobulí mu člověk fakt musí dát strašný množství. Teď se přetáhl, že bych třeba chtěla vyjmout 180, jako jo. No. To bych musela mít jak 10 steků těch bobulí. Proto jsem říkal, že to je docela jako, chce hodně, no. Šulin. Na to, že máme ten timing jako zvýšený. No to jo. Já jsem si představovala pod pojmem hodně třeba 50, jo. No. Já jsem ještě netejmovala, já jsem ho tejmlala jenom omylem jednou. Na mě skočila, já jsem zrovna měla Majolberry v tom. A to si pamatuju, jak jsem hulákala na vulkanera úplně. Je hele, on se mě dotknul a tejmlul se, tak to je dobrý dino. Jsou takový samotejmovací dinové. No. Tak já za tebou poplavu teda. Hele. Oh. Já nevím, kvůli ho možná sežrali manty, protože on už tam není. Lol, chudák. Já nevím. A tady není, já si myslím, že jsem ho viděla, ale plavat ještě. A teď už ho nikde nevidím, tak se na mě asi vyprtlňu. Mohli ho sníst ty manty, já myslím, že jo. Jako nevím, nebo se někam schoval. Před tebou. Ale když plaval zpátky, myslím. Jo, leda, že bych si ho už tehdy splatla s rybou, to je taky možné. Ta ryba tam, co? Ty si mě pliteš s Pegumas Doxy? A já jenom no? No no. No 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 no. No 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 no. Hot. Not hot. Já už tě vidím. Je hele, tady nějaký slimák tady běží. No. Co? Tady jsem ho ztratila, tady prostě ve vodě byl. A už tu nebyl. No tak na. Tamhle něco je. Podle mě to je mrtvolán. Můžeš se mrknout. Tamhle úplně vepředu. Jak ti to koukám. Tak to je tam něco tak divně nataženýho. Je to vypadá jako on, má to nějaký dlouhý ocas. Že jo? Tak je možný, vypadá, jo. Jak když se u toho dna drží za tu řasu, to já hoba, já za ní nepůjdu. Tady pošte mě, nepouštějte mě a všechno možný. Tak, já ti dám, na. No. Ale já už to asi neunesu moc. Jo, děkuju. Děkuju, hodnej. Jo, jo. Já mám ty šipy. Majolberry máme. A já můžu střílet i na parasaurovi, ale ne, nechtěl bych to moc tankovat tímhletím jako dlouhá pečka. Já taky jsem to tankoval. To je tady ten track, co tady byl, co? Je celá hezky. Co? Tady ten, co ne, tady chodí. Ne, ten je až daleko. Jo, aha. Hej, to tak, jestli je tady takhle buglej, tak to by bylo dobrý ho takhle. Jo, to je ono. Ona teda, pardon. Dámo. Ona to, no. Je dobře zaseklá, můžu... ona je mezi strom... Pojď možná zepři... Jo, a jo, vlastně, my musíme zezadu. Ty boku, jak to udělat, ale aby nevyběhla. No tak to si píš, že vyběhne, protože se otočí proti mě, tak vyběhne. Zkus to teď. Jí budu jakoby brát agro. A zkusím trefovat třeba do nohou, jestli... Jo, dobrý. Jej, bacha. A je, je. Já jsem si našila, že se... Já se zasekla od ašistru. Díky bohu, to naše výhoda. Ještě, že nenapadne tou hlavou do toho dňobnout, viď? Jo, no. Spink!
Spinky, spinky. Já bych tě chtěla. Víš? To byla by to dobrá pomoc, jo. To jo. Jako mega level. Proti jakýmukoliv nebezpečí, věď vlastně. No, no. Tím bychom už zabili Alpha Raptora úplně na pohodu. No tak to bys musel řídit ty, pač abych se bála, že by to. Mně se minule Alpha Raptor dostal do boku a zabil mi tohotoho. Pro Triceratopse, bohužel. Jaj. Myslíš, že už by to chtělo utíkat? Já už myslím, že jo. Že ty máš tu kuši, to dává. Jo, dobrý, hele, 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 dobrý. Pinka, pinka, a dejte mi všichni šípy. Tak málo šípů jsem z toho dostala. Okay. Můj. Jsi mi nějakou hudbu. To ještě ona, to musíš ještě dohrát, podle mě. Mě právě, že do teďka nehrála. Jsem si říkal, že na nás... Už mi skončila. Já už taky. Říkal jsem, že na nás něco neběží. 2250 HP, 465 stamka, což je teda šíleně malý. Oxygen 465, 10 000 food, pane bože. 547 váha, to je takový, no. Milý damage 225, to ale není vůbec blbý, jako jo. Já se kouknu na štaty. Čekaj, já to mám už rozkliknutý. Tak. Karnost, vejčka, to chce, tím, tak to nemám teda. To je ten nejlepší, že na trajka na začátek potřeš karno vajíčka, what the fuck, jako. Tak, 465. Je, yeah, já jsem tady omylem začala tejmovat Listrosaura 90. No, 547. To je celkově takový average, no. Komplet. Takže průměrná taková. A má hodně wasted pointů, jako high. Takže do to bylo do speedu, no to je škoda, no. A tak uvidíme po tejmu. Vezmeme ji i tak, ne? Jo, no. Jako nejvíc... Necháme ji vypapat, teda vyhladovět nejdřív. Můžem trošku. Jinak nejvíc... Já bych možná šla pro toho paras... Pardon, mluv. Ne, že nejvíc statu má v HPčkách, v damage, a pak food, váha, a pak stamina, oxygen. Aha, ok. Ono to jde po dvou, no. HPčka, damage 25 bodů, food, váha 24 bodů, stamina, oxygen 21 bodů. Thank you.
flanku? Asi můžeš, a já do ní házím zatím to. Bordel. Ty mi ji zaplňuješ, ty jo. Já ji pořádně zaplním něčím. Čo, já mám holku. Na co zas myslíš, ty úchyle? Psa, nevím, co ty tady říkáš. Tak, 9%, no tak to bude baštit teda pěkně dlouho. No, a tak aspoň je vyhladověla. Po procentu jí to dává, no. Procento a něco. Božinku. Nějaký surky jsme aspoň nazbírali, tak to je fajn celkem. Jo. No tak přijdem domů, tak bych jí udělal sedlo z toho blueprintu. Jo. Nebo jí můžeš udělat sedlo ty, aspoň dostaneš XP za to. Jo, já se asi vodem, nemůžu se vodem. Nebude mi Kejrik, tam máme blueprint. A jo, vlastně. Tam je nuninka. Ty jo, teď se na ní skočila, hned si zatížila, chudinku. Jo, vážně? Jo, jo. Až slezu? To je trošku to klesné. To je dobrý, to je dobrý. Čekej. Nemůžem na ní vylízt, s parasaurem. Zkus to, zkus to. Parasaura, vylez na ní. Uděláme mezidruhový křížení, pojď. Taky nechápu, proč nemá skok, tenhle by to určitě zvlád. Jako možná. Myslíš, že ze začátku třeba se skokama u těch dinů moc nepočítali? Víš, já nevím, to je to by to zvlášť. Myslím mezi těma prvníma. Jo, tenhle byl podle mě první, no, jako mezi těma těma. Já nevím, jestli by zvládnul skok, on nemá zase tak jako silný nohy. Ale jo, podle mě by to zvládnul. Nemáš pekat? Jenom, já třeba nechápu, proč on taky nemá jako možnost, jako aby si stoupnul na všechny čtyři a běžel rychleji. On má hodně malý ty ročičky, já myslím, že on na to není stavěný. On ani, víš, v reálu to měl tu kostru, jako evidentně není na běhání, co jsem četla. No tak čemu ty ruce má i govnu? Ale no tak, ale takhle to je prostě, jako iguanodon, ten vypadá, že by měl být na čtyři. Ten opravdu jako má ty nohy takový, fakt jako dlouhý, má je opravdu jako končetiny, no. Tomu nemusel ani dělat ty ručičky. Já bych všichni běhali na čtyřech i na dvou. No. Aspoň by k něčemu byl, takhle govno. Já bych chtěl, aby skákal. A tak třeba v tom Primitive Plus, tam ho asi lidi hodně využívají, no. Tak tam hodně jsou ty vajíčka, no, co nalejzáš od nich. Tam je to dobře udělaný, no, že prostě nemůžeš ty diny jako většinu tejmovat. Myslím, že můžeš tejmovat snad jenom koně a tyhle pasivní, ale... Ty jako co normálně musíš uspat, tak ty jenom z vajíček. Ale breedovat je můžeš pořád, že jo? To nesebrali tu možnost. Ty, já nevím, jestli můžeš breedovat. Já myslím, jo, myslím, že můžeš, no. Já myslím, že jo, proč by to dávali pryč, takový velký aspekt. To můžeš, no. To právě je větší šance, že tě se cípnou ty, co je vylíhneš, že jo, spíš. No. Že by se by začal breedovat právě. Protože tam po ní skákat, chudím se tam skáče ta váha. Hele, to je moje chudinka, taky nech bejt, já spod budu skákat a šlapat jak dítě. Počkej, to stane a sežerej tě. No jo. Ještě chouku. Okej. Okay. Začne ta váha blikat, vidíš to? Ano, no, vždycky vidím, jak to skočí dolů. No. Tak, hele, pojď. Hlavně to bude, už to bude. Jaj, tu. Teď ne, jak se bude jmenovat. Cítím, že se s tebou zvedla. Jdou, 3300 HP, to je docela dobrý. A 600 váhy. 600 váhy, to je fajn? Docela. Však je bude... Movement speed je asi normální. 333 milí, ale pěkný jako. Uvidíme, jaký bude dávat damage pak, no. Takže budeš dávat tak 60. Ty bogo. 107. A to ještě do hlavy. Ty jo. Dobrý damage. Já jsem dělal Herkulína, ty bogo. Co ty tady, šulíne, co se jí to level? 26. Mě se na mě plivnout, dobrý. No nic lidičky, tak tohle by bylo pro moje video všechno. Já to zakomponuju hlavně jako tejmovací a takový jako začátečnický video a v dalším videu bychom měli teda ten průzkum. Takže tak, chtěl bych to mít takový jako ze začátku takový
Pomalejší nástup. Pomalejší, no, protože pak už to bude hodně rychlý, tam pak už bude hodně toho tejmování. Takže tak. Já se omlouvám, ale ten parasaur kouká hrozně vtipně. On pak úplně strašně pá hrozně vymaštěně chudá. To jak já, tyjo. Pardon, pardon, že jsem ti vlezla do závěru, já jsem nemohla, prostě jsem strašně temilý. Jako vypadá trošku, jako kdyby si šlehnul něčeho. No jest, tak tohle by bylo pro tohle video teda všechno, určitě se nezapomeňte kouknout na Aren video a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím zdar. Čau!